začni točit. Ahoj, kačky, kocovi. Ahoj. Už jsme zase v Olympii, vidíte za náma. A jdeme nakupovat šaty Aničce. A bude to překvapení, neukážem jim je. Ale jaký je, co děláš? Pojď. Mami, to není ples, tomu nesmíš říkat ples. A co to je? Třeba večírek. A dobře, party. Tak pojď. Ahoj, kočky, jako co hoři? Ne, tak můžu to natáčet i já třeba. Jo, natáčej ty. No takhle buďme, přesně. Takhle. No? No, tak natáčej. Tak říkej. Jdeme s Aničkou nakupovat. Ne, můžeš je pozdravit. Ne. Dobře, znova. Tak. Ahoj. Ahoj, kočky, jako co hoři? Už jsme zase u Olympie, vidíte ji tamhle? A jdeme nakupovat šaty na večírek. Nesmím říkat ples, takže to na večírek. Co na tom nechápeš? Prostě nechápu, že tomu nesmím říkat ples, takže na večírek jdete. Ahoj. Ahoj, kočky, jako co hoři? Už jsme zase v Olympii. A jdeme nakupovat s Aničkou šaty na večírek, tak vás jdeme a ukážeme vám, co bude zkoušet. Dobře, tak jdeme. Ještě jdeme vybrat boty. Musíme vybrat nějaký boty, ale všechny jsou na velikánském odpadku. To je znát. Počkej, si nasadíme to druhou. A tam je, že v tomhle zvládnu tam být. Ne, to ale určitě nezvládneš v tom takhle. Ty jsou pohodlný třeba. Jsou pohodlný, ale teda podpatek je mega. Já se tam na tom zabiju. To asi zabiješ. Ale mě by to bavilo právě. Ještě kdyby byly o číslo větší. No, tak když budeš mít cilonky, tak nebudeš, ta ponožka je tlustá. Že jsou pěkný, ale... No jsou krásný. Že na to, že zblízka. Ale ne, úplně no. Ty ponožky je to... Mami. To ani nenatáčej. Pane bože. Sak. To ani já nemám takhle vysoký podpatky. Dívej, jak na tom chodím. Nekopni, já na tom dokážu. Takhle bych tam přišla. Bylo by to vtipný. Toto by bylo děsně vtipný. Hele. No to prostě vypadá úplně dobře. Já to vím, že to vypadá dobře, ale je to nepohodlný. I když tohle má vyšší platformu, tak ve skutečnosti ten podpatek není tak vysoký. Je mega pohodlný a mega pěkný. Koukni, co to je. Hele. To je dobře. No vypadá to úplně dobře. Škoda, že nemáš silonky. Je. No a to vůbec. No teď se trošku. No, jako nešlo špatně. Tady to bych se možná ani nezabila. Tyhle se mě teda líbí. Mně jako taky, ale zase oni se třpití, tak já nevím, no jaký právě to jsou, ještě. To máš úplně jedno, jsou černý, ale zároveň jsou třpitivý, takže jsou takový jako a sváteční. Jsou pěkný. Ale budeš v nich velká. A jakože vadí to. Nevadí to. Bude tam nějaký úplně, tam nejsou malí kluci jako. Pojď takhle dál, abych tě viděla. Ale jo, hezky jsou, mně se líbí. Já nevím. O, tady jsou uhodnější, ne? Tam ty totiž tohle to mají nějaký uši a hrozně to tlačí do maličko a tady ty ne. Ale zase mi padají. No, ty jsou ti velký, bez jsou to 38. Ne? Tohle jsou 38 a to chce ti 37. Ne? Ale já si tím, že v tomhle fakt už nemůžu chodit vůbec. Padá ti to? Já se tak nakláním. Ne, to ne, tohle je blbý. Tyhle jsou pohodlný, ale mají jehlový podpatek. To nutně nevadí. No, ale jakože i tak, já prostě v tom neumím chodit prostě. Ale tyhle jsou neutrální, ty můžeš mít jakýmkoliv šatům. Aha. Takže já se v tom zabiju. No, v tomhle se zabiješ.
Hlavně, když já vidím, jak Jules takhle šla, ale bych totálně spadla. A já to jdu jak kabelku. Tadle je uchylná teda, že je vidět, co je vevnitř. Tady tu kabelku nějakou, taky potřebuješ kabelku. Takže jsou pěkný, ale... Ukáž, otoč se. Ukáž vepředu. Ale mě to je strašně velký. Ale mně se na tobě černá nejví. Natáčíš? Mhm. A jako tyhle jsou fakt hezky. Ty jsou fakt pěkný. Ale i tak to není úplně to, co bych jako chtěl. Koukneme na ně. Na co? Má ho pohodl by se to. To jsou takový sítě prostě. Ty jsou taky hezký, ale jsou černý, že? Jsou černý. Takový klasický, že jsou takový černý. A co takový nemáme? Tak, proč ne? To ti bude hezky držet na noze. No a co tyhle, Ani? Tady ty stěná kamínka. To se mi až tak nevidí. A umím v nich chodit. Jsi strašně pohodlný. Fakt jsou pohodlný? Je hrozně. No ono to dobře drží na noze. Jsou malý a nikdy mě to neškrtí nic. A asi bych v nich dokázala být úplně dlouho. Ukaž mě to takhle trošku. To zase spíš, aby tam nebyl ten stín. Mm-hmm. Ty jsou fakt pěkný. Já si myslím, že tě bude lepší než vysoký nějaký podpatek. Nebo nějaký takový. Já nechci být až tak vysoký. No jasné. Ty jsou taky dobrý. No. A to vlastně, že šestka nemají tam tu druhou. To se cítím jak nějaká nevěsta už, ale... Tak co, která z těch barev se ti líbí víc? Myslím, že zrcadlo. Ta šedá. Jestli ty bílý prostě nějak nelíbí. A nejvíc se mi líbí i tak ty černé. A to, ty šedý jsou taky pěkný. Černý, prosím. Zvláštní. Špatný, ale já nechci uplíš, jo. Ale jsou pěkný, jako, jinak. Ale jinak tady nic nemají. Nemají, tak jdeme. Máme toho docela hodně. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm věcí. Takže tady mají docela slevy, nebo velký slevy, třeba jakože... Šaty za stovku. Za šaty za stovku. Jsme v Kropu, kdyby něco. Ale mají tady tu mikinu hezkou. Tohle se mi líbilo minule. To 169. To je hezká, ta s tím halo. Ale je pěkná. A?
Taky hezký, takový chlupatý. Ještě jdi dál, nejsiš vidět. Dobrý, to se mi líbí. To je hezký, že? Je to hezký. Anička si dala dobrotu, která mě teda vůbec nechutnala. Miluju to. A ještě jsme si dali pogovu šťávu. Pogovu šťávu já mám ráda, ale tady tohle teda fakt ne. Já nechápu, jak to můžeš jíst. Tak je to dobrý, jo. Je to výborný. Jo, ale ten losos je dobrý, máme. Jo, je to dobrý. Je to syrový. Já vím. Takový úplně jednoduchý ani. Co? To je až moc jednoduchý. To se mi nelíbí. Tady v té červené. Jakože oni jsou pěkný, ale ne jakože... To takový. To je na léto, mami. Co tohle? To se mi na mě asi úplně nehodí. Ty jsou tak na tebe, mami. Ty jsou pěkný, to je přesně ten tvůj oblíbený vzor. Už se mi líbí. Aničko. To jsou taky pěkný. Mhm. Pojď sem. Tak už jsme nakoupili. Takže my už jsme donakupovali. Už jsme donakupovali a už jedeme domů. Dneska nejdeme se zavíračkou, že? Mhm. Tak a už jedeme výtahem. Dali jsme si akorát pití, to je naše stálice. A dneska se teda rozloučíme. Doufám, že se vám tenhle vlog líbil. Už jedeme výtahem dolů a už jedeme autem dom. Tak jo, mějte se krásně. Ahoj! Ahoj! A... But not today, just